Krásný dobrý den, dámy a pánové. Hostem studia e-právo.cz je advokát a člen představenstva České advokátní komory, doktor Martin Meissner. Pane doktore, dobrý den, vítejte ve studiu. Dobrý den vám i případným divákům. Nemá smysl vás představovat, protože nejste u nás ve studiu poprvé. Blíží se s něm za pár týdnů, 22. října, budou advokáti. Mimo jiné, volit i orgány komory na další období, čtyřleté. Co vás přivedlo před těmi, a nechci říct před čtyřmi lety, protože vy jste před představenstvem působil v kontrolní radě České advokátní komory. Co vás obecně přivedlo k té práci pro komoru? No, tak ta historie je celkem prozaická. Já jsem byl, jako většina ostatních advokátů, to znamená, E, platil jsem pečlivě příspěvky, ale na komoru jsem nedbal a e, snažil jsem se, e, se věnovat tedy výkonu advokacie a e, stavovské věci jsem přehlížel. V roce 2013 před tedy tím minulým, nebo před minulým sněvem jsem byl osloven několika kolegy z velkých kanceláří, a já jsem byl také partner poměrně velké kanceláře. Zda bych se nechtěl také věnovat práci v komoře. Bylo by to vysvětleno tak, že by tam rádi měli někoho, kdo má aspoň obecný přehled o informačních technologiích, co v roce 2013 mezi advokáty nebyla příliš e, rozšířená znalost. Takže to mě přimělo, abych kandidoval do kontrolní rady, kam jsem se na hladce dostal k svému překvapení. No a poté, co jsem si odsloužil čtyři roky v kontrolní radě, kandidoval jsem do představenstva, opět tedy, abych řekl pravdu, na výzvu. Já na, na práci v kontrolní radě vzpomínám eh, velmi rád. No a tam jsem se tedy, tam jsem se také dostal, a takže jsem poté pracoval jako řadový člen eh, představenstva až do sud. Eh, rozhodl jsem se kandidovat znovu, ani ne tak, Protože bych bez toho nemohl být, nebo že to přináší tak zásadní výhody, ale spíše proto, že je mi líto nechat nedokončené některé nápady a některé projekty, na kterých jsem se podílel. Každý nápad vypadá báječně když s tím přijdete a když se ho snažíte nějakým způsobem protlačit, tak zjistíte, že rok, dva, tři není žádné významné časové období. Takže to je ten důvod, proč, proč se pokouším obhájit svoje postavení v představenstvu. Za ty čtyři roky se určitě řada věcí povedla, určitě jsou věci, které se nepovedly. Když bych se vás zeptal na jednu věc, na kterou jste vyslovně hrdí, že se podařilo prosadit a na jednu věc, u které je vám líto, že se nestihla. No, to je docela jako záludná otázka, protože za prvé cokoliv, co se stalo v představenstvu, není zásluha toho, či ono, vždycky je to kolektivní, nikdy by se mi nepodařilo nic prosadit bez podpory kolegů, kteří tam se mnou pracovali. Ale určitě se výrazně podařilo zvýšit povědomí komory a hlavně orgánů komory o informačních technologiích, o tom, jakým způsobem by se dali či naopak neměli používat informační technologie? No a s tím souvisí ono, co tedy považuji za to, že se nám nepodařilo dotáhnout rekonstrukci webových stránek a digitalizaci některých agent České advokátní komory. To totiž trvá hrozně dlouho. Nejenom otázka toho, se svědčit o tom, že to je dobrý nápad, ale v okamžiku, kdy už není otázka zda, ale jak nastávají ty opravdu zásadní problémy. Protože, jak známo, digitalizovaná blbost zůstane blbostí. To znamená, že nejdřív je rozsáhlá diskuze o obsahu tedy toho, co má být digitalizováno a teprve potom přichází to jak si jednodušší to převedení do technických parametrů a e, realizace. Co jsou podle vás největší problémy české advokacie? To je výborná otázka. Škoda, že nemáme tedy celé odpoledne, protože o tom skutečně se dá pronést několika hodinová přednáška. E, Především si myslím, že největším problémem České advokacie opravdu není rychlost digitalizace nebo distanční volby, ale především usilovné snahy nějakým způsobem omezit současné postavení advokacie a jeho hlavní pilíře, což je nezávislost, samozpráva. A přísná advokátní mlčenlivost. Pokud se cokoliv z těchto atributů nějakým způsobem omezí nebo změní, znamená to konec advokacie, tak jak ji známe dnes. Na druhé straně ještě bych zdůraznil jeden takový vnitřní problém české advokacie nebo advokacie a možná všech stavovských komor. To je totiž fakt, že pouze méně než 20 členů profese, tedy advokátů, se o stavovský život zajímá. Ty těch 80 nebo 80 plus procent si nejvíce přeje, aby je to stálo co nejméně peněz a byli co nejméně obtěžováni. Já to svým způsobem chápu, protože sám jsem se dlouho choval stejně. A advokátní profese je natolik náročná, že často je to boj, aby člověku zbyl nějaký čas na osobní život. Takže ta stavovská problematika přichází, řekněme, až ve zralějším věku a když má člověk trošku širší nadhled. V posledních týdnech, možná v měsících, zaznívá v nebývalé míře kritika současného vedení České advokátní komory. Jak se na toto díváte? No, jak se na to dívám? No, dívám se na to tak, že o tom, co vlastně jak pracovalo současné vedení České advokací, toho vím víc, než ti, který kritizují. Svým způsobem je mi to líto, protože ta kritika je v mnoha ohledech velmi nespravedlivá. Svým způsobem si za to může současné vedení taky samo, protože o tom, co dělá, jak si hovořilo, až když byly věci hotovy, to znamená, že Obrovské úsilí, které bylo vynaloženo, ale které nebylo, dejme tomu, korunováno okamžitým nebo e, nějakým výrazným výsledkem, e, nebylo nějak široce komentováno, ohlašováno. Je to možná chyba, určitě je to PR chyba, abych tak řekl, ale musíte nám ji odpustit, protože zkrátka a dobře je to stejně jako s charitou že to člověk nedělá kvůli tomu, aby si to tlouk navrata. Takže snažili jsme se jako poctivě pracovat a spíš kvůli tomu, aby byl výsledek, než kvůli tomu, aby jsme to hlásili. Řada těch kritických hlasů je podle mě účelových, že je to strašně jednoduchý, ne říkat já, chci dělat to či ono, ale oni to dělají špatně. To je velmi vděčný, obzvlášť, když k tomu není žádný tedy etalon nebo aspoň návrh to, jak se to mělo dělat správně. nebo někdy je to jenom naznačeno, někdy je to řečeno úplně chybně, takže já se určitě kritice nebráním, pokud je věcná, oprávněná a pravdivá, což většina ty kritiky není. Teď už čekám akorát, až mě začnou vyčítat větší uhlíkovou stopu nebo to, že kouřím. S tou kritikou zaznívá často i řada nápadů, podnětů, čím vším by se komora měla zabývat. Čím by se podle vás měla, nebo spíš možná v budoucnu neměla komora zabývat? To je také výborná otázka. Možná bych začal trošku jako obrazněji. Když byl dotazován v 17. století speaker britského parlamentu, tak odpovídal, levám ústa k mluvení či uši k slyšení, dokud mě tato sněmovna nedá. A s představenstvem a tedy vedením komory je to také tak, že ti si neurčují svůj program a to, co mají dělat sami, ale zavazuje je s něm tím, že tedy svým usnesením jim dá určitý úkol. To znamená, to, co by komora dělat měla, či no, pak neměla, není věcí představenstva. Ale to, co jí jednak zákon uloží, tam jsou určité povinnosti a v rámci toho a nad rámec toho to ještě může určit sněm, ale nikdo menší. To znamená, ti, kteří kandidují do orgánů komory, mohou nabízet jen svoje soukromé názory, svůj vztah k profesi, k právu, k vesmíru, k pravdě a svoji osobnost a svoji ochotu pracovat. Ale to, kam tu komoru mají vést, co mají dělat a jak mají, nebo co mají uskutečňovat, jaká usnesení s ním, to jim skutečně musí dát s něm. Určitý prostor můžou mít v tom, jak konstruktivně a jak usilovně to budou uskutečňovat ale ten hlavní směr vždycky určuje s něm. Já můžu nabídnout jenom svůj osobní názor. Já se domnívám, že komora by rozhodně neměla jak si vyjadřovat nějaké politické cíle, politick vyvíjet nějakou politickou aktivitu, protože mezi námi, mezi těmi 14 000 advokáty, je obrovitá jak se názorová pestrost. Mezi advokáty najdete monarchisty, stalinisty i osoby politicky zcela indiferentní. Nicméně, dokud tedy se nezmění a nezmění vůle advokátů, tak by ta komora skutečně měla být absolutně apolitická. A pokud se vyjadřuje k něčemu ve veřejném dění, tak jenom tehdy, když to ohrožuje buď advokátní stav, principy, na kterých advokacie stojí, Eh, ohrožuje to výkon eh, té profese, anebo se jedná o věci natolik fundamentální, že se k tomu komora vyjádřit eh, musí, prostě protože v širším slova smyslu to patří i do ochrany vlastně advokátního stavu. Ale eh, samozřejmě advokátní komora nemůže, fungovat jako Důlní Kanáre, když někde eh, zazní cokoliv nedemokratického, aby advokátní eh, komora vytáhla bojovou zástavu a vyslala své řečníky do ulic, aby bouřili eh, dělný lid proti eh, nebezpečím, které hrozí demokracii. nejsme ochránci demokracie. My poskytujeme právní služby tak, jak nejlépe umíme. Ten sněm, respektive to období před tím sněmem, je jiné než bývalo v minulosti. Objevily se nové kandidátky, jsou známé jejich programy, je velká aktivita na sociálních sítích. Jak se díváte na ty ostatní kandidáty a jejich program? Jak jsem říkal, ten program kandidáta je trošku zavádějící, protože kandidát nemůže slíbit, když mě zvolíte, tak já prosadím to, či ono. Pokud někdo eh, řekne, že změní advokátní tarif, tak je buď lhás nebo blb, protože to jaksi nemůže učinit nejenom advokátní komora, ale už vůbec ne kandidát. Představenstvo komory může dělat jenom to, čím jí se s něm pověří. Ale zpátky k té otázce. Já nemám problém s žádným advokátem, který chce upřímně pracovat na poli a pracovat v orgánech komory pro a, jak se dobro Dobro advokátů. A to, že mohou mít různý názor nebo jiný názor na některé aspekty než jiný kandidát, je úplně jedno. Vždycky v těch kolektivních orgánech jsou různé názory a naopak ta pluralita názoru a ta pestrost názorů přispívá k tomu, že každý problém je tam prodiskutován jaksi daleko hlouběji a neformálněji, než kdybychom byli jaksi jedna duše, jedno tělo a všichni mysleli stejně. To je dobře, to naopak obohacuje, obohacuje ten potenciál, takže kdokoliv chce pracovat a pokud tedy se situace vyvine tak, že budu zvolen a budu tam zvolen s tím, či oni mám kandidátem, já si neumím představit, že bych nedokázal s někým pracovat. Kdo pracovat chce, tak se vždycky dohodne. No, takže v tom to není. K těm programům jsem trošku skeptický, Protože to také trochu pramení z toho, že řada z těch kandidátů toho o práci orgánů komory zase tak moc neví. No, ale to je. E, já, když jsem přišel poprvé do kontrolní rady, taky jsem se musel rozkoukat. No a ještě k tomu, jak jste zmínil, to, dění a sociální sítě, ale já si to patří k k, k, k pořadu dne. Já tedy nejsem úplně člověk, který by trávil několik hodin denně na sociálních sítích, i když se přiznám, že se na ně občas podívám a upřímně řečeno se nikdy nestačím divit, co tedy komu stojí za to, aby publikoval, ale na druhou stranu, si myslím, že je správné, že je možné, že si každý může říkat, co chce. A to bez ohledu na to, jak mně to připadá nebo nepřipadá. A rozhodně vůči tomu, vůči tomu nemám žádné námitky. Skutečně svoboda slova je hodnota, které si velmi cením. A tedy do té míry, dokud to neomezuje mojí svobodu slova, samozřejmě počítám s tím, že pokud jak si ty projevy v rámci svobody slova překročí určitou moc, tak můžu dostat přes zubu, nebo někdo může dostat přes zubu. To, I to se stává. Na sociálních sítích to sice není tak Bezprostřední, jako při osobním styku, ale myslím, že to k tomu patří. Na závěr mi dovolte otázku: Jaké jsou vaše osobní priority, které byste v případě zvolení chtěl v tom příštím funkčním období prosadit? Já se obávám, že to není úplně o prosazování nějakých specialit. Alfa omega snažení bude skutečně udržet současné postavení advokacie, aby nebylo ohroženo, sníženo a tak dále. To Víte, že snaha bude, aby se tarif navrátil tam, kde byl před 20 lety. Je to ostuda, ale na druhou stranu chápu celkem soběcké stanovisko ministerstva spravedlnosti které bychom zabořili prostě do kapsáře, že jo? To je pochopitelný. Pokud se týče digitalizace a agent advokátní komory a samozřejmě i řekněme racionalizace, zvýšení efektivity a tak Vždycky jde všechno dělat líp, než se to dělá. To nikdo nepopírá. Ale chtěl bych říct, že ten správný pohled podle mě vždycky bude digitalizace, modernizace, ano, ale jak si ne za každou cenu. Pokud to je tak, že by někdo říkal, tak a teď to musí být do roka všechno digitalizovaný, ať to stojí, co to stojí, tak, jako, tak my nemáme rouru na státní rozpočet. Platíme si to ze svého a musíme ještě zřídit vzdělávání, musíme jaksi tady provozovat matriku a zkoušky a tak dále. A samozřejmě nemůžeme jaksi vybírat daně jako feudálové. Tam je to všechno dáno buď zákonem a představenstvo má jenom velmi omezenou možnost zvednout ten příspěvek na činnost o inflaci a do Bůh ví, jestli je zůstane. Takže samozřejmě, pokud se bude všechno zdražovat a poplatek bude zůstávat stejný, tak se budou snižovat možnosti toho, co, co ta komora může dělat a pokud to dosáhne toho, že to prostě nebude stačit, tak budeme muset zavřít krám. Budeme muset říct, dobře, tak teď nebudeme dělat toto, a až nebudeme moc splnit ty povinnosti, tak budeme muset zastavit činnost. A tomu teda se musíme bránit ze všeho nejvíc. Takže otázka toho, jestli prosadíme tu či onu třešničku na dortě, abychom byli efektní a cool, tak to určitě, tuto prioritu nemám. Musí to být vždycky posuzováno komplexně a zachování choru komory a její maximální efektivity je ta priorita ze všeho největší. Dámy a pánové, hostem studia e -právo CZ byl doktor Martin Meissner, advokát a člen představenstva České advokátní komory. A já děkuji, že jste byli s námi a pane doktore, vám děkuji, že jste přišel. K nám a já studiu. děkuji za příležitost.